že to můžu stát a s váma se děti radovat. Krásné počasí tu máte, pěkné děvčice, víno taky a my jsme trošku z mařackého vína vám přinesli a pozdravili a děkuji za pozvání. Tak ať se vám ty hody tady podaří. Děkujeme za víno. A tady končíme, tady máme poslední štaci a to nejkrásnější. Už jsme byli na třech, toto je čtvrtá. Podívejte se na ty dcerky za mnou, jak jsou krásné, malované. A chlapi, ty se jenom těší, až na té zábavě ty holky si rozeberu. Tak pojďte se se mnou dívat, podívejte se, jak krásně se cipují. Děvčí subjektu, že?